natáčíš? Právě ty vlastně člověk zapotí, ale... No pojď! Tak mě naviguj! No, jdi rovně, pojď. No vidíš, jak ti to jde? No. Takový kočárkodrom tady. Nemám tam vodu? Ne. Zpomal, já nemůžu tak rychle. Je to prázdný? Právě. Jo. Podívej. Když tam vytlačíme kočár. Jako tam to, jo. Poslouchej, a nebudou tam fyťáci, nebo tam nějaký doupě, tak to můžeme rozvíjnout se tam. Zkusíme to? Mám to vypnout? Ne, to natáčuje, já máme dokumentaci, že nás někdo zabije. Jenom jdeme jak to jen kočárem. A on nám podpaží. Cože přede mě ne? Nebo já? Ne, zezadu tě budu natáčet. Počkej. Taková sekačka, víš? Já tady udělám cestu. Jeď. No snaž se. Držiny. Kliště. Já ti můžu tahat ze předu, chceš? Taková cesta tady už. Dívej se tady. A tady. Jak ti to vyšlapuje? Mně se jde dobře. Tam byl nějaký feťácký doupě, jo. Beru tam syna. Jdeš bydlet? Ty mě se jde dobře, ale. Já to tu mám jak dálnice. No snaž se, jeď! Je tady něco to. Já bych ti poradila, zablokuj si přední kolečka a jeď po předních. Jak zablokuj? No, aby se neotáčeli. Nemůžeš někdy připoutanej. No, když spadne, ne? Nespadej, se drží. Ale blbost takhle. Počkej, Miláčku. Trošku tady zaseknu, víš? No jo, tyhle tady je pařez jako kráva. Maminka vyřeší. Neboj se, chlapičku můj. Maminka vyřeší. Takový křoví a tady nic. Moje byly tady si. No vidíš, dálnice za tebou a křoví před tebou. Zablokované kolo. Bereme jí tady nějaký klacek. My tady bydlíme, víte co? Tak se to všimejte. Jdem na chatu. Jdeme na chatu, jdeme na chatu. Ještě, že tady máš ten strom. Tak mi pomáhaj. Dívej, už jsi skoro tady. Teď jsem zvědavá, kudy pojedeš teda. Tam je to nějaký vybydlený a schořelý. Snaž se, já se taky snažím. Moje boty už nejsou bílý.
Nejsou to, co to bývávalo. Aneta nespala, je to vidět. Ale kudy půjde, mi řekni. Jo, Já to viděla tak. no, taky no. Jsi takový. Mě tam letěla moucha. Nesváděj to na mouchu. Hej, a holka, co bychom to táhli za sebou, ten kočár? Že? No. Jako naopak, víš? Jako otočit ho. Otoč. Prase. Tady jsou mušky nějaký, ty vole, zlatý. Nevím, jak čumí. Tady bylo zvolený, ty vole. Tady moje boty, Eliško. A já padám z kočáru. Tak jdem. Ten pařez neprojedeš. Aneta rodí. Že jestli spadnu nějakýho příkopu. Běžíte víc. Já mám sandály, mě to teče rovnou ven. Ale lidi jdou. Myslím, že tady bydlíme s vámi chatu. Mucha. Tyva, takový národa. Kosta. Dobrý den, my tady máme chatu. Právě jdeme na chatu, tady nebyli bydlet. My jdeme do takového vyhořelého baráku. Víš, jak tohle to projdeme? Musíš proplátit cestu. Vojto, seď, ani se nehni. Technická. Tam nevylezem. Když jsme ušli takový kus cesty, tak mi přišlo, když tam nevylezem. Čau. Víte, tak si sednu, jinak spadneš. Vůbec nevím, jak my tady bojujeme s ním. Jak se drží? Kdy to má rozhled. Počkej. Ty za tady mám, jak to chceš projít jako? No nevím. Tak to prošlapej. Tak běž první, já si pak půjdu podívat. No nejdu tam sama, ty jsi se posrala. Nejdu tam sama. A ne tady domů. Ale fajn, kdybychom to otočili, jak to vytáhneme líp. Já nebudu to tak neudělala ještě. A padám. Co ty, ale malý Vojta? Má sedět. A jak se zase sedl způsobně. Oj, to nešájí na to, budeš tam mít trny. Tady je nějaká trubka. Tak já bych to viděla, že si to opravíme a budeme bydlet. Haló? Je tady někdo? To je můj pozemek. Ty takový hvězďák. Přísám, jak tu koču vzala na hlavu a šla. Já padám. Kopřivo. Kvůli tomuhle se sem ženem, jo? Jo. Takže tady bydlíme, ne? Zapomněla. Už se nejhorší, že vůbec nevidím pod sebe. Máš jedno. Nějaký had tam bude, ale už mě měli po mně. Au! To přijde bata. Ano, a už máme zámkovou dlažbu. Debil. Ty vole. Takový bordel, kámo. Tak a jsme doma.
Dělej v tenisek. Dívej, tady mají vyšlapanou cestu. Já tam mi na ponožka, že takhle já jsem bojovala o náš barák. Teď odjede zpátky. Fuj. Ten ze slávy. Já to koukám zrovna, no. Spadneš. Vojto, spadneš. Co, jdeš dovnitř? Jdeš na kafe? Jdi se pokusit ho udělat. Tak si to vem. Ty vás se bojím, ale. Veranda je dobrá. Ty vás se bojím jít ještě dál. Jako není tam nic pěkného. Ale řekni mi, proč tady mají poštěpanou. No právě. Ty, ale tady smrdí hovna jako svině. Strašně. Tam dolejvaj asi se. Jdu do slažeb. Vojta ují. Co dál? Půjdeme vedle k sousedům na kafe? No, tak začíkej. Vím, že moc tam má napsaný na těch vratech. Ti to přečtu, počkej. Ty nechceš jít ten test? Že to nepřeskočí, ne? Zákaz vstupu. Objekt střežen psy. Ale ty vidíš, že tady evidentně někdo chodí. A i se psem. Čak mě už taky. Ale to se opraví, brouku. To je krásný život na vršku. Víš co? Tak co teď? Tak já bych to dala, dáme kafe na verandu. No. Jo, dáš si s mlíkem, viď? No, s mlíkem, no. Já to půjdu udělat. Jdeme dovnitř. Řekni, že jsi šla vysrat. Já řeknu, že to je moje, jsem to zdědila. Po babičce. Já myslím, že tady je nějaká vilka. Já to právě taky čekám. Dobrý. Dobrý den! My jsme to právě teď koupili, víte, my to budeme opravovat, budeme tady žít. No. Celé to zbouráme a postavíme od základu. No. Nedáte si cigáro? Nedáte si cigáro? Máme, pojďte. No pokecáme, víš co, podej mi cigáro, prosím tě, natočím si ho. Co? No to se všechno zbourá, odveze. Jo?
klidně vemte, když to vymlátíte. To mám tady povolený, jako. Jo, oni znají policajti, jako, oni tady chodí měšťáci a... My jsme byli, no, na magistrátu právě, Aha. majetkovým a... A to je bordel tady, no. No, oni nám říkali, no, že prostě to je ruina, to, že se na to byli podívat a to, zapsat a ty škody a všechno to. Tak se jsme domluvili, jestli by bylo možné to jakoby Nevím, na základě, že to je takováhle ruina celý schodit, postavit nový, no. ale voda tady nejde, elektrika, všechno, nic. To my si tady přivedeme. To se navede, to je nejmenší. Tak který Já to mám chcete? tady, já mám tady povolený, jo, to je, A co máte za psa? jo, to ani. Dejte mi tady to, páči mi jedna. Tu červenou? Jo. Jo. To je toho pána tady, on je v Anglii. To on bydlí na Podolech, víme i adresu jeho, víme, kde bydlí, všechno možné. Takže my máme jako legálně tady, jo. Takže nesme nakonec